A sluchem se sovy řídí hlavně za úplné tmy. A poněvadž, když nesvítí ani měsíc, ani hvězdy, a sovy téměř v té tmě nic nevidí. Proto teda mají vynikající sluch, kterým se řídí hlavně za tmy. A sovy proti hlavním dravcům mají velké a barevné oči. Mají je umístěné dopředu na hlavě. A zase jako máme my lidé. A aby se sovy mohly kolem sebe pořádně podívat na hlednouce, tak oni jsou schopni otočit hlavu téměř kolem dokola. Takže sovy otočí hlavu až o 270 stupňů. A sovy mají více krčních obratů než například žirafy. Takže díky počátku sovy otočí protože teda mají ty hřebinkovité konce letek, což jsou teda v křídlech. A peřím sovy také mají porostlé celé nohy, dolů drápů, jako jediný z drápů. Potom mají ještě jednu zvláštnost, je to jejich čtvrtý prst. A tím prstem sovy dokážou manipulovat. A neslyšíte slova? A tomu prstu se říká vrati prst. Takže sovy dravci noční, sováci také hodně vědí, že sovy ve dne nevidí, protože nelétají. Ale jak můžete vidět, tak jeden sovy vidí i létají. A v přízadě funguje trošku jinak. Ač ty sovy nejsou tak rychlé a obratné, ve dne by mohly být napadené dravci do jiné. Proto teda sovy odpočívají a svoje úsměty opouštějí. Ale jsou také sovy, které jsou aktivní i ve dne. A ve dne například loví velký, pustovka a síček obecný. Máme ještě nejamděj. No, musíte počkat, ona se ji nechce letět. Tam píláka, víš? Pojď tady Petkovi, uvidíš tady. A sovy jsou také poměrně častý návštěvníci. Ne, poletí. A to v tom období, když oni tak jako jak to mám, jsme slyšeli. Ještě neumí pořádně létat, takže umí po zemi. Neslyší snad. Neslyší. Tak se na chrání, a v přírodě odnáší. O lala. Miky se loučí. Takže pokud narazíme v přírodě na mladé sovy, neodnáší nějaké na místě, samozřejmě můžeme kontaktovat nejvyšší záchrannou stanici. Ale se děláme vyhlebek, to no, drželi jsme třeba toho, tu puštelku, třeba jsme měli na hlavě. Al? Letají, vrátali základ sokolnického výcviku. A základ výcviku spočívá v tom, že vůbec si musí zvyknout na přechod člověka, který je asi jo, no. Pojď. Tady budem celou hodinu. Tak čau. Pojďme na zvířátka, pojď. Wow. Když nebudou panitle, pojď. Medaile.
Honde sem, Kubí, honde sem, pán. Tak, okej, jde domů. Vidíš? Tak pojď, tam jsou ovečky, pojde se po okno. Tak, čau. Ty jsou opáče, piště? Já bychom chtěl taky něco, ale nevím co. Loupák nechci. To je blbý. Tam na něco leze. Tam jsou i myšky. Nebo co tam je? Pojď, Kubí. Kubí tak, taky kouše. Tato taky kouše, Kubí. Tato taky kouše. Z havajských ostrovů, hele. A to je... A nepíše naše bez verneška. Se léčí, musí mít ochranný límec. My nemají žádný ochranný límec, jako... Ho, my jsme tam prali. No. Tati, jestli tady se můžu stasit. Teď si to vypni, to mě teď tady není celá. Ale je. Podívej, co dělaj. Dobře se zvohnal. Dobře ty. Dobře. Ahoj. No hele, už čeká, tak jdej. Dej jí, čeká, Ani. Máš v ruce. Tady máš v ruce. Tak jim dej. Domácí zvíře. Teď domácí zvíře, to je ovce. Dávej jim na cílečku. No, můžu taky. Ahoj. Tak počkej, Kubi, jo. Nešlapat Kubí, na to. Zavři to. Proč na to šlapat? To můžou spapat. Tak. Dávej tam letí taky. Tak. Já dám papi. Tomášku, asi si možná polož to, ne? Ne. Ne. Kudvěj. Jak to teď budeš krmit? Ne. Tak já se stopím. Dáš mi to? Ne. Takhle, ona ne, ona nemá. Takhle nám dej ruku. Takhle, ona si to veme. Kubí, ona nemá mozek jako my velký. Ona je šikovná, takhle si to veme. No, tak je to jedno. Ty máš krásný. Já tam nejde. Nejde. Tak mi to dej, já jí teda. Chápeš to? To tam vracíš. Ukaž, já to dám ovečce. Pojď. Dáme to ovečce. Ještě. Tomášku, dáš jí to? Ale normálně takhle dej ruku, ona tě ani nevolízne, hele. Tak je šikovná. No. Tak, pozbíráme to. Tak, dobrý. Tak, už dobrý, Kubi, už jsme nakrmili. Oni tady každý má rohy, mami. Tam ten má největší rohy. Wow. Tak krásně hladivá, no. Tak jdeme, pojď, Kubi. Jdeme. Kubi, pojď. Jakouku, pojď, jakou. Tak, paráda. Zas druhýho na tady jsou bílí holoubci. Fotbal třeba to mít má taky narozeně. Hele,
Tati, tam jsem, ne, on je venku. Tati, on je venku. On je venku. On je venku. Tati, tady. To je špinavý, co? No. Pěkně špinavý, tak přece. To je taky z Asie, nebo z... Co je tohle za zem? To je... Afrika. Afrika zase. Tohle je Afrika taky. To je Afrika. Tam se ještě nějakou, no. Kde jsem? Pojď, ty si mrdíš. Kde asi... Jo, opičky. Hele, opičky, kde jsou? Tamhle jedna zlezla, tamhle je jedna. Hele. Opičkavý. Je tamhle další, já se si ji nevšim. Nevšiml. To opičky, Kubí. Malinký, vej. Hele, tady je. Koukej, tady. Hele, koukej, Kubi. Tady, podívej. No, no, no. Má dlouhý vod, co já svý, jo. No, pan velký. Jde pan kač. Tak jdeme, Kubi. Kubi, jdeme, pojď. Jdeme za dalším zvířátem. Máš tu čáru. Co je s ním? Je. Schoval hlavu. A další nohu. On znovu schoval. A tamhle je pipina nějaká. Koukej, tamhle vidíš ji? Jo, jo. To je pipina. No tak, nějaká slepice. Tak jdeme, pojď. Tamhle něco. Není to lama? Tati, není to lama tamhle. Co? Je tam nějaký tygr? Aha, nevidím. Počkej. Wow! Tamten se mi schoval, tamten. A tadyhle si. Tamten se mi předtím schoval. Nespadni, neudělej krok dozadu, no. Spadne. Mě asi chce jít ven. No, tak to má blbý. No. Chce jít ven. Neše, bo neše. Nebo i se, mami. A já jsem dvouletý miminu, nebo čtyřletý. Neše. Mama, jim, mama, mají. Mají tam bazének, víš? Jo, mají. Já jdu dolů. Já to těší. Máme běž, to je nic. Tak jdeme na jiní. Jo, lama, co je to? To je lama, ne? Podle mě tohle. Alpaka.
alpaka. Stoje. Proč si to neudělá, jako už nejde? To je rajčata. Papriky. Ten malý. To si nemá sbírat, ne? Mami, já papi. No, no, pojď, nezbíráme to. Budem to sbírat, pojď. Celá baza. Nevím. Cože? A tady nějaký pták asi, ne? Něco novýho tady. Tady je něco. Jsou malý pávy. Mami, pojďte sem honem. Jsou malý pávy. Nějaká křepelka. Tady je křepelka nějaká. Tady je křepelka. Tady je to píšu. A jo, křepelka. Jo. A pojď sem, Kubí, pojď. Podívej tam hned, kvíta na chod, tam jsou kopřivy. Oh, Kubo, tam jsi Sergej. Kubo. Ty vogo. Já se zblázním. Jsem rád, že si nás nevšim. Co tamhle děláš ty? Tamhle ten pták, tamhle. Je řap. Počkej, teď je vevnitř. Hele, teď je vevnitř. Tam jsou dva. Aha. Tak pojďte, pomalu. Jedeme, pojď. Kubí, jdeme. Kubí, pojď. Tady je co? Zavřeli. Tady je co? Ale tady morče u ru gu a i ské. Nešo. Je tam jíšie. Tam jíšie. Tam ještě morčat. Tady to je noviné. Tady nebyly ty morčata. Nebyly. Co to je? To jsou prasata. Ty ani... Kubí, tam nestrkej ruce. Hele, Kubí, jdou k nám. Radši jdeme pryč. Tady je co? Tady je nějaký dravec. Au. Au. Byli úplně to, tak jako, úplně pěst, jako, ale tamhle je, vidím, tamhle je nahoře. Ale tohle, jako tohle, ale tamhle je, vidím, kde? Tamhle to mít. A on nevidím. Já ho nevidím. Tady, to pojď se podívat. A jo! To, co to je? To je nějaký... Orel mořskej. Orel mořskej, no. To je novej tady. Není. Mě tady dlouho takhle, ale... Teď jsem zase ztratil. Toho orla. To tadyhle. Není moc vidět čistost. Orel mořský. Já jdu s vámi.